Dobrý lidi, já už po druhý jdu si tenhle zahrát poprvé. Tak, nebo ne poprvé, už vlastně po druhý, protože se mi vyplo video. Dobré. No, byly zajímavý. Jo, dobře, tak třeba kámo, nevím. 9 z 10. Čekej, no to je sviňácka. Radši já jen rychle, protože tohle prčic, kámo. To je hrozný. Dobrý, no. Dobrý, no. Tenhle lidi budu verifikovat, takže tak. No, verifiovat, já nevím, jak se to řekne v češtině. Prčic. Jestli nevíte, tak tenhle vytvořil Kaverusak, takže do popisku videa vám dám odkaz na něj. To je úplný chábr. No ale já mám vypnutý Discord, takže oni tě neslyšejí. Aha, jo takhle, dobrý no. Prčic. Okay. Jo, aha, počítej, že to není 100% ten jump. To musí skočit perfektně. Dobrý no, tak to je docela těžký. Ty vo, tak to je hrozný klik tohoto.
Dobré, tak to je docela těžká část. Ty vole. Moc ne, ale já to ani teď nedám od nuly, já to zase natáčím znovu, protože to minulý video se mi úplně nepovedlo. Já nevím, to je na prd, kámo. Kámo, co to je? Tak ty jsi ne, tak protože ty jsi vytvářel ten level. To je blbost, kámo, to na ten klik. Let's go. Tak. Počkej, co? No, budu no. Jo, ale až budu mít 50 odběratelů, a to já nemám teď. Jo, přesně tak. Get up. Počkej. No já mám vlastně hej, já mám jeden level vlastně pro tebe. What the fuck? Ok, lidi, teď se mi dařilo docela dost. Jo, no. Škoda. Jo. A proč mi zase kámo kamera jde úplně někam do prčic, kam nechci? A naštěstí to nebylo, doufám, celý video, takže dobrý. Kámo, to je blbost. Já jak se už nesoustředím a mám hlad, tak to je kámo úplně na prd. Kámo, tak ten první uptemp, kdy jsem to natáčel, ale nepovedlo se mi to video, tak jsem dal méně uptempů teda na to.
Hmm. Počkej, já to... Prčic, kamo! Ne, já musím dělat... Ten spam. Hmm. Okay. Ale ne. Jo. Kam jestli umřu buď v té wave partě, anebo na tom triple spikeu. Dobré lidi, takže tohle, jak jsem tohle byl hrál, budu to verifikovat já, vytvářet to kamerus a jo, to je všechno. A teď si možná ptáte, proč jsem byl úplně jako bez reakce. Bylo to kvůli tomu, že tohle video jsem jenom natáčel a nepovedlo se mi. Jo, takže moje hodnocení toho levelu, tak 9 z 10, docela se mi líbí. A jo, ten level budu verifikovat, až budu mít 50 odběratelů, budu moct streamovat. Takže jo, to je nějak všechno k tomuhle videu. A jo, čau. A ještě jedna věc, koukněte se do popisu, dám tam, kdo to vytvořil. No a tohle bude jako vlastně můj dárek, no co beru vole. Prostě tohle bude jako oslava těch 50 odběratelů. Takže až budu mít 50 odběratelů, já budu verifikovat tenhle level. Takže jo, to je všechno a čau.